Nalezl jsem zabijáka, jen se ukrýval mezi obyvateli a na oko se snažil splynout s davem. Pouze cvičené oko mohlo odhalit zvíře, které se v něm ukrývá a touží se dostat na svobodu. Jak bych mu to mohl odepřít? Protože co jiného je mou prací, když ne snažit se prostřednictvím vědy odhalit skryté pravdy života. K jeho podrobení byly zapotřebí 2 dávky. Úctyhodná houževnatost. Ta je ostatně nezbytná, má-li subjekt přežít působení velkolepého katalyzátoru bolesti a začít proces transmutace. Metamorfóza z člověka učiní chimérického dravce, pro kterého bude celý zaun lovným revírem. Subjekt je připraven na implantaci. Otestoval jsem chirurgickou techniku pro dosažení lopatkové kosti. S níž jsem se seznámil během ionského tažení. Kvůli připojení alchymické komory a čerpadel, jež rozvádějí transmutační směs, bylo zapotřebí několika minutové navrtávání kostí. Subjekt kvílel a naříkal. Tvrdil, že již není zrůda, nýbrž spořádaný člověk. Ignoroval jsem tyto snahy o vyrušení a pokračoval v zavádění jemných hadiček do končetin a napojování na jeho žíly a cévy. Subjekt zůstal při vědomí a křičel nepřetržitě 6 hodin. Velice povzbudivý fakt, jelikož vydržel mnohem déle než ostatní nezdařené pokusy. Dokončil jsem integraci mechanických augmentací do nervových vláken páteře. Bylo zapotřebí jen minimální šití. Subjekt je ve stabilním stavu a zotavuje se. Před zítřejší procedurou si musím odpočinout a načerpat nové síly. Subjekt byl po mém příchodu skleslý a při sebe menším gestu se choulil do sebe. Jakmile jsem naplnil distribuční komoru transmutační směsí a spustil ji, snažil se osvobodit spout. Mechanismus aktivoval alchemikálie, jež následně iniciovaly další fázi. Účinky se dostavily okamžitě. Subjekt se začal svíjet v křečích, jak se mu po prvních kapkách stahovaly cévy. Když píst protlačil směs přes úvodní překážky, zmocnil se subjektu tak silný záchvat, že málem převrhl operační stůl. Bolest se stala katalyzátorem změny, přesně podle mých předpokladů. Vpustil jsem do subjektu proud chemikálií, potřebných pro transmutaci jeho základní anatomie. Následovalo praskání kostí a šlach, jak jeho kostra nabývala nový tvar. A pak náhle subjektu ze zápěstí vyrazil zubatý úlomek. Vzepěl se v popruzích, jež ho drželi na místě, a napínal všechny své síly, dokud kloup s ostrým lupnutím nepovolil a utržená ruka nespadla na podlahu. Vydal ze sebe pronikavý skřik, zkroutil se v mohutné křeči a skolaboval. Transmutace se nezdařila. Ovázal jsem mu ránu a stabilizoval tělesné funkce. Možná jsem přecenil toleranci subjektu k bolesti. Upravím kalibraci a zítra začnu na novo. Vrátil jsem se do laboratoře a zjistil, že na zemi stále leží ona utržená ruka. Překvapivě nejevila žádné známky rozkladu nebo posmrtné stuhlosti. Zatímco jsem zkoumal rozdrásaný pahýl, chrlil na mě subjekt neustálý proud nadávek a výhružek. Zvýšení agresivity je slibným následným efektem alchemikálií, ale výraznější změna se ukrývala pod krví nasáklými obvazy. Proto končetina byla embryonická a znetvořená, ale ve své predátorské funkčnosti zcela překrásná. Dokonce i nyní, celé hodiny po ukončení procedury, pokračuje tkáň ve svém růstu. Jenže bohužel rychleji, než probíhá tvorba deformované kosti. Nechat sérum působit delší dobu možná nakonec nebude na škodu. Během spánku se mi před očima míhaly obrazy oné protokončetiny. Její krása a specifická funkčnost neměnily nic na tom, že se jednalo o tragické selhání. Ale co když to šlo využít i jinak? Probudil jsem se s jiskrou inspirace. Metalurgie. Postrádá sice jemnost pravé chemikálie, ale mým účelům poslouží. Až do rozbřesku jsem kůl ocel, ostřil hrany a sestavoval konstrukci. Měla by posloužit jako pomocná struktura. Řekněme jakési lešení pro růst končetiny. Vylepšit přírodu je snadné, když vám sama nabídne hotový nákres. Omezení použité procedury mě přinutila subjekt uspat a pracovat co nejrychleji. Na protokončetině se projevily nové známky růstu. Změny se zpomalily, ale dosud neustaly. Na připravenou konstrukci jsem navázal svalovou tkáň. Cévy,
a jemná nervová zakončení ze znetvořené paže. Vše jsem završil zapojením mechanismu do komory s alchemikáliemi. Zaregistroval jsem drobný, sotva znatelný záškup. Přesunul jsem subjekt a pevně jej upoutal. Jaká další vylepšení by bylo možné provést? Možná bych se mohl projít a nadýchat se trochu šedi. Musím toho hodně promyslet. Po návratu mě přivítal důvěrně známý pach. Subjekt měl záda pokrytá sítí napuchlých žil. Infekce vznikla v bístech, kde se kost napojovala na kov. Upravil jsem směs a vpustil do krevního řečiště novou dávku. Subjekt se s pronikavým křikem provodil z bezvědomí, jak se jeho struktura kostí začala opět lámat a měnit. Jeho zvířecí podoba se již formovala. Na povrch vystupovaly známky chimérické podstaty, ale poté se transmutace zpomalila a zastavila. Zvýšil jsem průtok komorou. Zběsile se chvěla a s každým úderem srdce rozváděla dvojnásobnou dávku. Tělo se v reakci kroutilo a tkáně, které se nedokázaly přizpůsobovat probíhajícím změnám, se trhaly jako špatně sešitá látka. Směs v uzavřené nádobě vířila a z komory se ozývalo zlověstné hučení. Narůstající tlak skončil výbuchem hadiček, nýtů a cév. Poté se sérií kovových zazvonění povolily i popruhy, jimiž byl subjekt připoután. V následujícím okamžiku mi již drásal obličej, otevíral staré rány a dával průchod na střádané zuřivosti. Po krátkém zápolení však ochabl a skolaboval. Všechny ukazatele jeho životních funkcí pohasly a tělo znehybnělo. Nenahmatal jsem žádný puls. Na levou paži jsem mu nakapal trochu žíravé směsi, ale reakce byla nulová. Subjekt skonal. Vytáhl jsem jeho tělo ven a pohodil ostatky do jímky. Vědecký pokrok byl opět zastaven vinou nižšího stvoření. Jedinou útěchou mi je, že i nezdary přispívají do nezměrné zásoby vědomostí. Včera v noci se mi někdo vloupal do laboratoře. Když jsem do ní dorazil, zjistil jsem, že někdo vyrval z pantů dveře u zadního vchodu. Těžká prkna byla rozsekána a rozštípána na třísky. Vybavení a ingredience v laboratoři potkal stejný osud. Nic nepřestálo bez úhony. A na všem zůstaly hluboké zářezy, vzniklé jakoby seknutím nabroušeného kovu. Hodiny strávené pozorováním těchto stop potvrdily pravdu. Subjekt se vrátil. Nevím, jak je to možné, ale v mysli se mi již rojí myriády různých otázek. Než se ovšem pustím do hledání toho tvora a zahájím další fázi, musím si nejprve najít novou laboratoř. Pravým katalyzátorem Warwickovy proměny se však stala až smrt. Jak jeho tělo chladlo na hromadě mrtvol, chemikálie konečně dodělaly své dílo. Komora na jeho hřbetu začala pumpovat. Jeho tělo se nepřirozeně zkroutilo. Jeho kosti se zohýbaly a popraskaly. Zuby vyrostly, šlachy se zpřetrhaly a poté se tělo za slabé chemické záře scelilo a od umřelou tkáň nahradilo cosi nového a mocného. Když mu začalo znovu být srdce, muž, jímž Warwick býval, navždy zmizel. Warwickovým světem se stala mlhavá bolest, ve které si už nedokáže vzpomenout, jak vlastně do Sinjedových spárů padl. A matně si vzpomíná dokonce i na dobu před tím příšerným utrpením. Jeho mysl byla následkem nekonečné agónie roztříštěna. Warwick si stěží dokázal vybavit na jakoukoliv vzpomínku ze své minulosti. Jediné, co viděl, byla krev. V tom uslyšel křičet malou dívenku, ale nedokázal jí porozumět. Znělo to jako jméno. To své už dávno zapomněl. Cítil, že je to tak lepší. Bolest brzy pohltila všechny ostatní myšlenky. Krev bylo to jediné, co zbylo. Ale i přesto, že se oddal té bestii, začaly jej pronásledovat náznaky minulosti. Když rozerval hrdlo jednoho žebráka, zahlédl na okamžik v jeho očích odraz vousatého muže. Další muž byl ponurý, jaksi povědomý. Měl zjizvené paže. Když se někde v postranních uličkách krebl na zatoulaných výtržnících z gangu, odrazy dýk mu připomněly starou čepel pokrytou krví. Krví, jež odkapávala na jeho dlaně. A z jeho dlaní na všechno, čeho se dotkl. Občas si vzpomněl na tu dívenku, ale pořád tam byla krev. Uvědomil si, že tam byla vždycky a on nemůže dělat nic pro to, aby ji smyl. Zanechal za sebou tolik jizev. I kdyby na svou minulost zapomněl, město si to bude pamatovat. Když zíral do očí zaunských kriminálníků,
vůdců gangů, vrahounů a zlodějů, viděl sám sebe. Komora na jeho hřbetě ho zaplnila nenávistí. Z prstů se protrhly pneumatické drápy. Už nechtěl lovit bezúčelně. Warwick nyní pronásleduje ty, kdo už zbrocení pachem krve jsou, stejně jako on v den, kdy ho přitáhli k Sinjedovým dveřím. Pořád si říká, jestli tohle opravdu chtěl. Nepamatuje si podrobnosti, ale ví dost. Dost na to, aby věděl, že měl Sinjed celou dobu pravdu. Onen dobrák byla lež před pohromou, která svými plameny odhalila pravdu. On je Warwick. Zabiják. A v celém městě je spoustu vrahů k ulovení. Teď ale přišel čas na absolutní čedy a osobnosti žijící v harmonii se sebou samým a okolním světem. Ano, největší blázni jsou Simply Timothy, Veronika, Ryan Kabu a Filip Sýkora. Za tier 3 pak Mike Doge, Jakub Pospíšil. A těmto chábrům taky děkuji. Díky moc, pánové, díky. Založili jsme speciální Discord pro Patreony, kde nám budete moct odhlasovat budoucí videa, vyhrát něco v giveaway, mít přístup k speciálním videím nebo zhlédnout naše videa ještě před vydáním na YouTube. A k tomu ještě nějaký další výhody samozřejmě. Takže pokud jste Patreon našeho kanálu, propojte si váš Patreon účet s Discordem. Návod vám nechám v popisku videa. A taky zvažte, jestli se nestát Patreonem. Takový výhody musíte mít